Ahoj! Jestliže vás perou růžové, zlaté a fialové, tak věřte, že si tohle líčení zamilujete. Začneme ale primerem, který nanesu na celé víčko, abych zabránila tání stínů během dne. Jako vždycky, první stín je ten, který jde na přední polovinu víčka. V našem případě to bude tmavší fuksiová. A jako vždy se stínem trošku přetáhnu, takže bude zakrývat až 2/3 plochy. Tmavě fialová, kterou budeme stmavovat vnější část oka, je sice trošku překryje, ale díky té fuksiové pod ní se vám bude celý ten přechod dělat daleko jednodušeji. Nejlepší je fialovou nanést nejdřív na nahou kůži, tam, kde chceme její největší intenzitu, a až pak se vrhnout na prolínání barev do sebe. V tu chvíli už na štětci není tolik produktu a vy se tak vyhnete tomu, že budete mít na oku moc fialové a budete se ji snažit umírnit zase tou první barvou. Takhle veškeré ztrácení zvládnete jedním obyčejným plochým štětcem, který určitě doma máte. Ale pokud ne, i prsty jsou v tomto případě plnohodnotný nástroj, nebojte. Na další rozpění barev už doporučuji chlupatý štětec. Právě to velké množství delších chloupků dělá veškerou práci za vás. Jak jemně hladí kůži, tak pozvolna rozprostírají stín přesně tam, kam štětcem táhnete. Takže doporučuji začínat v rohu oka a tahy směřovat obloukem k nosu. Ze začátku nám na to stačí světlonká hnědá s teplým podtónem, to znamená trošku do oranžova. Jako vždycky připomínám, že je potřeba se věnovat i spodní lince. Pokud vám dělá problémy připojování těchto dvou částí k sobě, tak prostě jen štětcem kreslete takové C. To dostane barvu i do úplného rohu oka. Pro ještě větší zahřátí celého luku lehce pozlatím okraje líčení. Ne moc, jde mi jen o sem tam zlatý odlesk pod určitým úhlem světla. Na spodním víčku máme připravenou půdu z předchozích kroků. Je tam jemné kouřivo od béžového stínu. Blíž řasám, přímo jakoby pod ně, nanesu tmavou fialovou. Neměla by být níž, než je konec vašich řas. Tam může být leda béžová. Takže tloušťka fialové linky dole závisí na tom, jak dlouhé máte řasy. Samozřejmě, že každý tmavý stín je potřeba maličko rozpít světlejším stínem, to už víme. Ale tím, že budete brát vaše řasy jako měřítko, dosáhnete na spodní lince krásného balancu. Nebude ani moc tlustá, ani moc tenká. A teď se vrhneme na highlight ve vnitřním koutku. Hvězdu dnešního večeru. Proč? Protože je fialová. Většinou používáme světlé stíny. Ale dneska to bude prapodivná fialová. A proč? Protože vypadá peckově. Protože si to můžeme dovolit. Líčení je poměrně tmavé, takže i fialová ho probudí. Navíc s ostatními barvami skvěle ladí. A proč to občas krapet neoživit? Pokud se ale bojíte nebo vám přijdou vaše oči unavené, naneste pod fialovou ještě trošku zlaté, aby luk opravdu pořádně probudila. Sice to podle mě není vysloveně potřeba, ale pokud se tak budete cítit líp, tak amen. Nakonec nanesu linky a řasenku. U stínů do červené je linka podle mě skoro až nutná. Ale pokud vám linky nejdou, nebo se vám nelíbí, anebo na ně třeba nemáte čas, tak se svět nezboří a prostě je neuděláte. Linka nemusí být součástí každého líčení, jak si často lidi myslí. Je to jen nástroj, jak luk oživit, nebo jak více na oči jako takové upozornit. Ale rozhodně to není zákonem uložená občanská povinnost. Barva tvářenky je na vás. Já sahám po barvě, ale zaprášená růže, dalo by se říct. Prostě tmavší červeno-růžová tlumená barva. Bude totiž krásně ladit s očima. Rozjasňovač nanesu tenhle relativně nenápadný od Chanelu. Na kůži se totiž tváří poměrně neutrálně. Není ani zlatý, ani moc růžový, ale ani ne příliš bílý. Je tak nějak mezi, což znamená, že na sebe nebude strhávat pozornost. Většina z vás půjde asi do nahé hrtinky, ale já se odvážím dát na rty tuhle nafialovilou krásku. A tím máme hotovo. Co na to říkáte? Zkusíte někdy fialovou do vnitřních koutků?